Ahoj kamarádi, v minulém videu, nebo před minulým videem, kdy jsem vlastně byl na našem plácku na kopci a zmoknul jsem tam, tak se strhla taková debata o tom, k čemu mi vlastně je tak velký nůž. A já bych teda chtěl tuto téma tady tak nějak rozebrat a abych neměl jenom svoje keci, svoji hubu, abych neplácal, tak jsem se zeptal i pár kamarádů na jejich názor, na danou problematiku, na danou věc, abych mohl použít víc pohledů na daný problém, na danou věc. Takže já si tady jdu udělat drobet, poupravit místo na sezení. Tyhle tady jsou hřiby jako hovada, no do prčic. Že bych? Asi jo. Ale, takže já si jdu tady udělat nějaký místo a připravím se a potom vám teda řeknu svůj názor a potom vám řeknu i názor kamarádů, teda vám přečtu, co mi na to napsali, takovej krátkej soupis. Tak jo kamarádi, a teď bych vám teda chtěl říct, proč bych vlastně teda, nebo proč já mám vlastně, rád dlouhý nože, pevný nože, velký nože a takhle, i když vlastně jsou na jednu stranu trošku zbytečný u nás, jo, protože u nás si člověk, jak to říká i Radim Stieber, bohatě vystačí jenom i se zavírákem od Victorinoxu nebo s rybičkou a podobně. Takže já mám teda velký nože v oblibě primárně teda proto, že se mi teda líbí. Ale zároveň teda taky proto, že prostě jak jsem milovník velkých nožů, tak si pro ně to využití prostě po každý najdu. A spíš hledám důvod, proč ho využít, než proč ho nevyužít, jo. I když třeba já s nožem neštípu dříví a nekácím stromy a podobné krávoviny, tak já teda s nožem běžně si něco odřezávám u ohně, jo, blbnu si a takhle. Běžně si prostě sednu i v jednom lese, když jdu na procházku a vyřezávám si třeba nějakou špacírku. Jo, a to se mi mně se to třeba osobně líbí dělat s pevným nožem pořádným, než s Victorinoxem. Třeba můj děda byl zase expert na to dělat to se zavírákama, já to prostě neumím, jo, každý máme svoje. A za mě teda je mi jedno, co kdo nosí. Jo, dokud se nechová jako namistrovaný blb, tak ať si nosí třeba kuchyňský nůž jako v nějakým rádoby koženým pouzdře. Jo, nebo jako to nosil jeden známý jako kuchyňák pořádnej v nahřívací tou, nebo ta horkovzdušnou pistolí nahřátý, zmačknutý PVC trubce, jo, zaslepený. Jako Kydex rádoby. Taky to funguje. Jo, takže jako za mě ať si každý nosí co chce a prostě tak, no. Tak, to by bylo tohle a teď bych teda ještě chtěl ty názory od kamarádů. Jo, tuhle to bylo jako rychlejší povídání, takový rychlejší video, protože to nechci moc protahovat zbytečně. A já teďkon samozřejmě ty názory budu muset hledat drobet. Tak, kamarád Dave, ten napsal, já tady z toho udělám, ten se trošku rozvášnil, tak tady z toho udělám takovej. Já se musím posadit, protože ten kámen prostě, i když je malinko plochej, tak fakt jako tlačí do řiti. Tak ten teda to drobec stahnu, že ten nůž používá na x věcí, velký pevnej, on má takovou obrovskou, já tomu říkám lopatu, protože on je to od kováře na zakázku dělaný, kovaný nůž, jako není to ani bovyják, ale to je prostě takový velký cosi na sekání. A je fakt, že to je jako dobrá náhrada za mačetu i za sekeru i za všechno, jo. A jak tady píše, tak jako nožíkem malým zavíracím asi nebude odsekávat ze stromu z klacku větve a nebude s ním štípat dříví a podobně. Ten to přesně na tady ty účely používá, ten pevný nůž. Tak. Potom dál tady je teda Bohouš, ten má mírně nějaký blbnutí a podobně drobet s
Amarem z Outdoor Survival, jestli drobet víte, tak ten tam s ním občas něco drobet čaroval. Tak ten napsal, velký nůž dole za sebou nosím, protože zastane dost práce, ať je to příprava ingrediencí na vaření, nebo sekání větví, rozdělání ohně, nebo i pro pocit bezpečí. A nejlepší nůž je full tank. Člověk se nemusí bát s ním pořádně fláknout, například když nemá sekeru, ale jen velký nůž a pilku a chce štípat dříví. Takže tak, to by bylo teda asi tak nějak názor od Bohuše, který ho taky znáte z videí, víceméně všichni lidi, co tady budou mít ten svůj kousek názoru, tak tady prostě píšou to, co ty lidi, co znáte. Tadeáš, náš oblíbený člen už od začátku kanálu v podstatě, tady tak, ten napsal, že je to prostě z praktických důvodů, vypadá to dobře a hlavně ten nůž funguje na těžkou práci, na náročnou práci a s velkým nožem se nemusí bát někde zapáčit a podobný ptákoviny a zároveň prostě velký nůž pro pocit bezpečí a takový to naše dětský srdíčko, no taktický. Tak a potom je tady Bonny, to je poslední, kdo psal nějaký svůj názor. A Bonny teda napsal, pro mě za mě, ať si nosí nůž do lesa, každej podle svýho. Zažil jsem dost kluků s odlišnýma názorama, každej měl dost přesvědčivý argumenty o svém pajzáku, proč a jak a na co ho používá. A je pravda, že menší nože jsou praktičtější, ale jen a pouze, když mají silnější tloušku čepele, tak aby se s nimi dalo i štípat dříví. Někteří, co nosí velké nože, tak to je jiný komfort, s velkým nožem totiž bez problémů pokácíš i strom. A pro větší anarchisty je velký nůž dobrý na školení třeba i divočáka. A ano, i tací mezi námi čundráky jsou. Nakonec bych ale podotknul, že názor na velikost nebo tvar nože má každej sám a podle svého. Takže jestli někomu vyhovuje malej nůž, nelze ho měřit s jiného metrem. Tak. To byl teda poslední názor a jak vidíte, tak všichni mají hlavní část toho názoru, prostě ať si každej používá, co chce a jak chce, s tím souhlasím i já. Myslím si, že teda člověk, se kterým jsem tady to řešil, který mě k tomu náporu tohleto natočit přived, tak se teďkon jako na to určitě taky podívá, nebo myslím si, že se na to podívá a tím to nemyslím nějak vůči tobě špatně, jo, není to jako nějaký nadávací video nebo podobně, spíš jsem to chtěl rozebrat ve videu. Protože takovýhle otázky, proč nosím sebou do lesa třeba bajonet, to bylo zrovna tohle, to byla M9 bajonet a takhle, tak ty jsou celkem častý a mě už nebaví to rozepisovat, takhle už jenom pošlu odkaz na video, kde to vysvětluju. To by bylo teda asi tak nějak všechno, takže se uvidíme u dalšího videa, zatím ahoj a příště.